Ale vy teda v sobě nemáte takovou tu bázeň, tak ženy se někdy bojí trošku víc, tak to vy nemáte, jako jít do hor pro vás není problém. Takhle. Tak hory jsou krásný, jo. No takhle na fotkách nebo to jsou nádherný, ale jako líst tam do těch vejšek. Oni ty Pakistánci mají takový hezký pořekadlo, oni vždycky říkají inč Allah, jo, dáli Allah, tak tam prostě dojdeme a my jsme procházeli pod takovýma svahama, které byly mírně řečeno nestabilní a oni říkali, teď tady poběžíme, inč Allah, prostě když to dobře dopadne. Tak no. A já prostě v nějakou chvíli jsem pochopila, že to je jako geniální zaklínadlo, že prostě... No a zkuste tam vyměnit toho Alláha ještě. Ne, jako... Inč pambu třeba, inč nebo cokoliv, tak. Prostě je to jedno. No tak, ale... Ale vy to máte i v jiných oblastech, jako jezdíte ráda na řece třeba, nebo tak? Na řece, no já jezdím ráda na surfu na moři. Na surfu na moři? Na surfu na moři, no. Čili vy jste tenhle typ jako na ten sportovní adrenalin takový. Je to takový, jako já se tam uklidňuju vlastně. A co máte ještě na uklidnění? No, tak práci vlastně. Ne, ale myslím z těch adrenalinů, tak to práce, to je jasný. Ale myslím, že teda ráda surfujete, chodíte do hor. No, předtím no. Jste byla taky v horách už někdy? Předtím jsem byla několikrát. Jste horolezka. Já jsem pár, už jsem něco jsem vylezla, nejsem horolezec, jako chlapi, to vůbec to ne. Ale takhle si ráda do vejšky. Ale tam je to prima, no, tam je to příjemný. No, a ještě teda ty reportáže, o tam tu dělat, teďko jsem koukal, že jste tam měli solární panely, abyste vůbec jaksi si dělali do baterií prout na to, abyste mohla dělat ty reportáže. A to je problém, když nesvítíš, jo, protože prostě 3 dny zhasne a teď ten radiožurnál tam si drbe hlavu, říká, co se stalo, pak volají, že no, jste naživu. Já to poslouchal u kafíčka doma v teple. A dobrý. To jsem si, kde je ta výborná cesta? No, tak právě, že a pak vlastně člověk chodí a protože v tom základním táboře pod tou horou nejste úplně sami, je tam pár dalších expedic, který třeba mají generátor, jo, tak pak musíte jít. Aha. A následuje výměnný obchod. To znamená, máte plechovku českého piva, jdete k Italům nebo Pakistáncům a řeknete, kluci, potřebuju šťávu a mám tady tu šťávu. Jo? A teď se to tak jako vymění hezky a pak se dá zase vysílat. No. Tak jsem pak jako nechtěla být úplně jako rozverná. Ale tak jsem... To byste udělala dobře. Možná byste to odskákala trošku, ale pravdu byste měla. A je to takovej zvláštní úkaz, jak ta společnost je v něčem ještě zamrzlá. Je zajímavý, že jsou to ty umělci, zrovna tvůrci, že jo? Že jsou tak jako v tom obličeji zapšklí. Já si myslím, že bude čím dál větší problém se nad někoho, kdo to bude moderovat. Leda, že vy byste si to vzala na pořád. Takhle, je to... Já bych si to vzala příští rok jenom v případě, že by ty lvy začínaly tím, že tam přijede Jim Carrey. Pravej. A já to nepoznám, jak jste pochopili, jo? Ale odpálí tam tu raketu... Ale pak jako se něco stane ještě kromě toho, to bych jako, ale já si myslím, že každý tohle moderuje jenom jednu a pak už jako zase někdo čerstvý, no ne, tak pak nové. Jde do lázní a zpamatovává se z toho. Jo, no ono taky, ono se to venku připravuje třeba půl roku, bývá na to i takhle tlustý scénář, to jsou scénky a tak dále. A teď si představte, že v té době pak byl krátce na to Oscar a tam přišel ten moderátor dokonce ve spodním prádle a řekl, to ale to spodní prádlo bylo důležité v té větě, že herectví je vznešené povolání. Tady, kdybyste přišla ve spodní, teda já, vy možná by bylo dobrý, tak hned by psali ty, zase ty tragédie v novinách, že jste znevážila, udělala, že jste urazila. Je to hrozně jaksi takový provinční a zapšklý. Takže bude ještě trvat, než to bude zábava. Ale vy jste, myslím, něčím tomu pomohla, aby se to trošku odbouralo. Už. My jsme chtěli, aby to byla trošku víc oslava filmu. Já vím, no, ale tak ta oslava bývá, že oni si ze sebe dělají legraci, což že je v slaví i ta druhá strana, jasně. No, a v Česku je to pořád jako problém, nebo mně to tak přijde, no. No, dobře. A ne, neupřímnej, zdvořilej, jako. Ale tak já jsem vždycky koukal na ty záběry na Oscarech a pak si dejte na to Zelvu a to vypadá, že jedno jsou narozeniny a druhé je Hirošima. No, abych byla teda trošku upřímná, tak já jsem si napsala jako úvod, právě v tomhle duchu, jako že se říká, tak já začnu tím, že se jako neumíme moc tady radovat z těch věcí. Ano, já jsem ten úvod viděl, pak jsem něco měl a taky jsem na to neměl nervy, mě to znervozňuje za toho moderátora. Ale viděl jsem, že vy, a říkala jste, že jste rozechvělá, jste tam řekla v úvodu. Jenom, že já jsem ten úvod, co jsem si původně napsala, tak jsem ho vlastně vyhodila, protože jsem se bála, že bych ty lidi vlastně urazila, tak jsem... Jo, a co jste chtěla říct? No je právě, že jako ta radost a ta šťáva a ten taneček toho Jacka Nicholsona, když si běží pro tu sošku, že nám to tady trošku chybí. No. Já jsem tam šla s takovou radostí, že můžu konečně sama, víte. Jo, no, že najednou nemusím mít statného ošetřovatele vedle sebe,
Jo, že vždycky, že žena, všimněte si, jo, všimněte si to toho, máte pravdu, že u nás tyhle ty velký gala žena dělat jako nemůže, by omdlela třeba, nebo se něco stalo, nebo... Na Slovensku jo, no, tam to klidně dělá Adéla Banášová to, sama. No tak já jsem právě, když jako to začínalo, tak já jsem si říkala... A ale to já, máte pravdu. No, protože jsem si říkala, třeba je to naposledy, že jo, že už jako nikdy. No tak, tak dobře, ale vy jste v rádiu sama léta, tak vás tady všichni znají, nebo... mnoho lidí, i při nejmenším z poslechu. Dneska už je každý rádio i video, že? Bohužel. Co si o tom myslíte? Myslím si, že to je hrozný. Proč? No, protože některý moji kolegové třeba někdy podlehnou tomu, že tam mají tu webkameru. No. A třeba jako mají pocit, že ta webkamera je důležitější než těch 600 tisíc lidí u toho rádia, ale... No já vím, no tak ale je pravda, že tolik lidí na to třeba nekouká, ale zas proč je tam ta webkamera, aby byli vidět? No. No, no tak vy na tom neproděláte, ne? Já nevím, já mám ráda takový to, že můžete jít v klidu a nemusíte řešit, co máte na sobě, protože já, jestli jste si všim s tou módou, na tom nejsem úplně dobře. Proč? Nevím, no tak... To si počkejte, co o vás napíše módní policie. Já jsem si na to konto vzala na sebe na večírek, potom spacák. Jo? No. Takže jsem si ale to... Ale ty legrace, co píšou módní policie. Ale víte, co se teď děje? Teď si všimněte, to je, ono to jde dál, že řada novinářů teď dělá video. To je nový trend. Prostě z nich udělali takový kecali, jako jsem já vlastně. Dají kameru a on ty články, co dřív psal, teď říká do kamery. To je teď nový trend v rámci digitálu. Myslím si, že tak polovinu novinářů to oddělá. Mě tam zachytil právě nějaký takovýhle pán, který se mě neustále ptal na to, jestli ten Kerry byl pravý. Hned potom. No tak, ale to se mu nedivte. Když se tam objevil někdo takhle divný, tak on nejdřív mohl mít pocit, že má sám poruchu, že už nepozná ani Kerryho. No, tak to musel mít po tom rozhovoru se mnou dvojitou poruchu, protože já jsem mu pořád říkala, že to je on. No ale to říkali všichni. To by si to všichni mysleli, že jo? A ještě druhý den všichni celý dopoledne říkali, byl to Kerry. A odpoledne odmítali dávat odpovědi, že? No. Ale tam tisková mluvčí český televize, byl to Jim Kerry, máme to tady, hele, fotku. A já nevím co, a všichni, a akademie to potvrdila, razítko dáme, a já nevím co všecko, a odpoledne odmítám se k tomu vyjadřovat. Tak řeknu, nebyl to Kerry, jsme zjistili. Jak jste to zjistila vy? No, že mi volali a říkali, hele, on to fakt nebyl Kerry. A já, no tak to je ale špatný, protože já jsem říkala, že to byl Kerry. No, dobře, a tak... Tak je to teda ukázka. Ono připravit žert není snadný. Ne, on tu byl dobře připravený žert. No, je to vidět. Víte co? Ne, ono, protože já jsem s těma zahraničníma hvězdama, Stallone, Schwarzenegger a tak dále, nějaký rozhovory dělala. Ano. A oni vás k těm lidem opravdu nepustí. No to nepustí. A řeknou, no, na poslední chvíli tady pak přijdete, ano, tady je kamera, přichází pan Stallone, tady si sedněte, ano, můžete začít. Jo? Tak mně to nebylo divný. A jim to asi taky nebylo divný, protože navíc pod tím byla podepsaná seriózní produkce, jedna z těch velkých produkcí, které tady vlastně točí ty koprodukční filmy. Takže je to jasný, jo, tady jo, je to jméno, tady je ta firma, byl to Jim Kerry. Asi ho sehnali. A znáte dál tu story ještě, kterou jsem se dočet na různých bulvárech, kde myslím, že to no, asi si nevymysleli. On za to měl slíbených asi 25 tisíc, dostal 2. A když mu dostal, ten mu nabízel 2, ten překupník, co ho tam přemluvil, a když on mu řekl, že mu slíbil 25, tak on mu řekl, že mu dá 2,5 maximálně. Takže se tam malinko pošťouchli a tím to zatím skončilo. Jo, takhle. No. To vy nesledujete. Ne, ne, já dál, jako už. Pro mě to končí tou větou, přeji vám krásný dobrý večer. A to už předtím vyšlo někde na webu, že to není Kerry. Jako než jste začali přenos. To já vůbec. Čili zas tak dobře připravený to nebylo. Nebylo, no, já nevím, no, tak jsme to prostě nevychytali. Stejně... No tak to nebyla vaše starost, že jo? No. Jako naopak, pro moderátora je to výborný zpestření. Ale... Vy jste hrál v Cestách domů na Primě, že jo? No, a to nebylo ale první, co bylo první? První úplně, já nevím, to bylo něco na český televizi, Vyprávěj, nebo Vyprávěj, to už jo, jo, jo. No, ale Cesty domů a teďko jste toho dělal víc a taky jste koukal, že jste se chystal na ty mašiny, z kterých zatím sešlo, že jo? Bohužel, no. To je zajímavý projekt, že jste na to trénovali. Jak dlouho jste na to trénovali? Půl roku jsme zvraceli v lesích a no doslova. A... Takhle, zvracel jste vy nebo všichni? Všichni. Jo, jako no, z toho zápřahu? Najednou. Jo. Jsme se domluvali a měli jsme jako zvracící tréninky, ale ne. Ale my jsme, jako z toho zápřahu. My jsme půl roku v Barandovských lesích jsme vlastně trénovali, jako makali jsme každý vlastně obden, jsme makali.
Jako fyzičku? No, fyzičku. Běhali jsme, měli jsme na sobě baťohy 20-kilový, běhali jsme do kopce, z kopce vlastně třeba jako 10 kilometrů denně. To dělá Lucie taky a pak ještě vysílá. Ale... ale zase jsem potom byl schopný vyjít na Malešovku, Milešovku. Až tak vysoko, jo. Takže já jsem vlastně taky kolega horolezec. Já nejsem. Takhle, máte spolu na hosta, napřed hosta takzvaně. No, trvalo mi to jenom 8 hodin Milešovka, to je dobrý nebo ne? To je super. No to tak, je super. Prosím. Nádhera. To je nádhera. Víte, co musíte dávat pozor? Herectví je unikátní profese v tom, že můžete dostat, to je jedna z mála profesí, kde můžete dostat takovou nabídku, že vás to urazí. To je pravda. Já jsem takhle měl jednu nabídku, kde mi vlastně jakoby zavolali. A to jsem byl ještě mladší, jo. Ještě? Ještě mladší. A já jsem jako malý byl oplácaný hrozně. Jo? No jo. A já jsem přišel na ten konkurs a vy jste na tom tlustej. Tak to urazilo, ale potom mi zase nedali roli, protože jsem řekl, že jsem na tom moc atraktivní. Tak to jsem vlastně neviděl, jestli se mám tak jako radovat z toho, anebo... Moc atraktivní to mě nikdy jako nevyřadilo. Mě furt říkali, že jsem na to malej, pak říkali, že jsem na to velký. Tak ten vrátný ideální, já zase. Tam člověk sedí. No, hele, vy jste se nějak zabydlel na té nabídce toho vrátného a není to nic atraktivního. Není k tomu ta představa, že já jsem vrátný někde, kde kousek dál je swingers party. To radši vrátného ve fabrice teda. To, že mám aspoň klid, že ty tam makají a já sedím tady. Tak ty by tam taky makali. Ale to je takový nějaký váš koncept, byste chtěl takhle v tom herectví trošku si zadovádět zároveň? Ale vůbec ne. Já bych chtěl jakoby hlavně dělat výpravní věci, jako každý podle mě, jako nějaký buď budoucí režisér, nebo už současný režisér, tak má rád, když dělá ty věci jako honosný. No to jo, no tak takže, to bylo. A ten výcvik je teda fyzička hlavně? No pořadová, střelecká, vojenský, fyzický. No a jestli tam je taky nějaký tohleto střetnutí s nepřítelem, nebo co? Dá se říct, že ne úplně na začátku. No dobře, ale potom na to dojde někdy? Jo, určitě. Jo. To je hlavní školení, jo. Jo. Že když půjdete někde na misi, tak většinou čekáte, že proti vám nebude nějaký terč, ale že tam bude nějaká živá agresivní osoba. Jo. Jinak já jsem vám přinesl vlastně svoji knihu, kterou jsem vydal, aha, protože většinou, když jsme si povídali, tak kamarádi mi říkali, Stano, a nechceš to napsat, a se no nemusí stále opakovat, asi, takže... Jo, vlastně... Děkuju moc krát. To já si rád přečtu. No dobře, ale tak jak vás natrénujou na to, abyste pak místo terče s tou agresivní osobou jako si poradil? To znamená, aby to pro vás nebylo takový překvapení? Ono je, samozřejmě, nedá se trénovat nikdy reálný. No. Jo, to se prostě, to by nás potom hodně tam nezbylo. Že? No. Ale jde o to, že vlastně ta podstata toho výcviku je i v té psychologické přípravě. To znamená, já když budu na střelnici, tak nebudu brát v povědomí to, že naproti mě je nějaký terč, ale je tam potenciální střelec. To je přesně, co já jsem, když jsem byl potom u zásahové jednotky, tak vlastně přišli nám mladí důstojníci a ti byli naučeni právě jenom na ty papírové terče. Jo. A třeba jsem udělal nějaký parkour střelecké, já teď, že mladý velitel přišel, ale řekl, no ty běž tam, já jsem přišel za ním a řekl jsem, ty si lehni, ty seš mrtvý, naproti je snajper. Jo, to znamená, že to přemýšlení v tom terénu musí být důraznější a důkladnější vůči tomu potenciálnímu nebezpečí, které může číhat z druhé strany. No a vy jste třeba taky dělal snajper? Já jsem byl snajper. Vy jste byl snajper? No. To je ten, jak má ten dalekohled takový? To je ten, co chodí dlouze, jak se říká, s jedním nábojem a pak dlouze naspátek, už bez toho náboje. Ještě ten nervák, jestli ho tam vůbec budu mít. Já na to vždycky myslím, když já koukám daleko hledem, tak já nemůžu vůbec najít to místo, kam se chci podívat. Sám podívám a tam je úplně něco jiného. Měli daleko zábavnějšího, než kam jsem chtěl koukat. To se stává, že třeba se stane, že i na střelnici si někdo splete terč, ale o tom je, že vlastně ti střelci, kteří jsou vybíraní do sekce snajperů, tak jsou už dobří střelci. Nemůžou se vám třást ruce, že jo? Tak můžou, ale s tím, jak člověk vystřílí tisíce a tisíce nábojů, tak si myslím, že si trošku na to přivykne už. Jo, no a teďko vy ho máte v tom, to znám z těch filmů, na tom křížku. Že jo, teď se to vleče. Ať to neuteče. A teďko, jako, o čem se tam přemýšlí? Tak vždycky, co je vlastně snajperská činnost? Snajperská činnost je podpora třeba nějakého týmu. To znamená, že je určený nějaký cíl, který většinou bude
nebezpečný, jestli to nemusí být lidská bytost, může to být materiální zabezpečení, to znamená nějaké auto, prostě cokoliv jiného. A teď vlastně velitel určí na základě nasazení nebo mise nebo zásahu jednotky, co vlastně proč ten snajper má eliminovat to nebo jo, co má hlídat vlastně. Přesně tak. No. A nebo když třeba zásahová jednotka jde do akce, oni většinou přiletí vrtulníkem, slanějí se a pak odletí vrtulníkem, máme všechno pěšky, musíme. Tak kdyby náhodou oni tam jdou a hledají třeba rukojmí, tak my hlídáme okna, kdyby náhodou tam byl nějaký potenciální zase agresor a vlastně bychom ho museli eliminovat, aby jsme zachránili tým. No ne, ale a použil jste to někdy třeba, to jsou ty? Já osobně ne. Ne? Ne. To je asi tím, že člověk právě dokáže trošku předvídat nebo jo. Má nějakou, tak prostě. A vy jste byl někdy tady v Česku vystavený situaci, že jste musel předvídat? Ano. Stalo se? Jo. Ano. Jo. Je tomu vlastně 7 let. Jo. Bylo to pátek, Pařížská ulice v Praze. Mm-hmm. Tlačil jsem kočárek z 6měsíčného Filipa. No. Vedle mě máma, segra a 2 rodiny z Německa. Známý, protože mladší sestra žije v Německu. A 10 metrů ode mě, vlastně, když se kouknu, tak druhá řada, tak vlastně tam, jak se střílo na Pařížský, tak tam byly nějaký výměny Ukrajinců a asi rusko hovořících nějakých mužů, tak vlastně co bylo, že vidím, tlačím kočáry, z ničeho nic vyjde, bam, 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 bam. Bam, bam, střelba. Střelba, jo, se střílelo, prostě to bylo kolem 15. hodiny, 16. a přes den. A já si právě říkám, samozřejmě, já když potom vždycky je nějaká ta posttraumatická analýza, to znamená, neměl jsem žádný stres, ale samozřejmě, co bylo v té situaci, je na základě mých zkušeností jsem dokázal analyzovat zbraň, to říkám mámě, jsem říkal, mámo, to nebyla 9, to byla 22, máma, ty seš magor. To byla ráda, že jste to poznal. Segra to. Se jí uklidnil, že jo? Němečtí kamarádi šajze, jo. Ale co bylo vlastně další prvek toho aktu, byl, že hned jsem viděl, koho já můžu bránit. To znamená, moje priorita byla, že jsem tlačil kočárek, tak jsem kouknal vlastně na bariéru, to znamená, tam byly zaparkované auta, kdyby otočil tu zbraň, tak kočárek dám za auto, aby nebyl v úhlu střelby a pak si řeknu, nemůžu všechny bránit, nejsem Superman, že jo. Čili někoho obětujete? Prostě nemůžu, kdybych mohl, to znamená, já vím, ale nemůžete, čili bylo by něco jiného, že samozřejmě jsem si řekl, myšlenka rychlá byla, tak tebe dostanu, tebe chytnu, tebe udělám to a prostě to. A jo. Jsem si řekl, nějaký výpalný nebo něco, to není můj to. Není to vůči mý, jakoby mých blízkých a mě osobně, tak jsem to prostě nechal tak. A ještě, my jsme se nedostali pořád k té prevenci víc. Dejme tomu, zkusme si představit, že vy byste byl policajt český. Takhle vycvičený, jak jste dneska. Ještě druhý, že byste byli dva. Byla by situace jako v tom Brodu. A teď je to na těch policajtech, jak to vyhodnotěj, ne? A dejme tomu, co je ten ofenzivní postup, ale to já nechci dávat ve vztahu k těmhle, ale vůbec, co je ten ofenzivní postup, když budete dva, hele, tam někdo střílí, vy nevíte, jestli je tam 1 nebo 5, tak co? Když tam vlítnete, tak co? Tak ono se to vlastně, pro mě je to trošku jiný, protože já jsem těma výcviky všemi prošel. No. Takže já vím, že když vlezu do místnosti, tak první, co je, tak vlastně si projdu těma očima, kde, kdo je, kde si něco vyjde, tak vidím agresi, identifikuji potenciálně nějakou hrozbu a prostě jdu za ní, že? No. No a když jste třeba dva, tak co? Tak já plus minus víme, že já třeba půjdu na něj, ten druhý si ho snaží obejít, jo, a nebo jdeme těsně za sebou a prostě jdeme tak, že on střílí a my máme palné zbraně, což máme, protože jsme policisté, tak prostě opětujeme palbu a většinou si řekne, dobře, jeden to schytá, ale druhý to může nějak vyřešit. Jo. A jde říct třeba tak, kdy první a půl druhý? To je právě to, co si myslím, to je ten nekvalitní, neříkám jakoby policista, ale to je nekvalitní výcvik. To znamená, že ten člověk už se nemá co rozmýšlet, ten už do toho musí jít a musí jednat. Jo. Může to jinak nejde, že jo? Prosím vás, ještě, ono se často zmiňuje, když jste u takovýhle francouzský cizinecký legia, to taková obecná rada lidem, který nejsou vycvičený, taky, že jo, v určitým věku a tak dále. Je tam něco, jak se zachválí, vznikne taková hnusná situace v hospodě, nebo co? Je tam nějaký elementární postup? Tak já si myslím, že právě zase jsme u toho nějakého vnímání prostorového. Je dobré vědět aspoň, kde jsou dveře, no, nebo okna, kterýma se možná dá utíct. Ne, zbytečně skákat z okna, když jsme... Já vím, ale já tam vejdu, zmapuju si to, dveře, dobrý, přijde agresor, já vezmu za dveře zamčen a řeknu, to jsem jeden. To je,
To bychom mohli teďkom, že jo, já třeba do hospod nechodím, zaprvé nemám důvod. To je taky řešení. Nemám důvod chodit a poslouchat nějaký ty keci a tak dál. Jo, to byste se mohl ještě servar, hele. To spíš, já ne, protože já se nervu, ale spíš by tam mohla být nějaká provokace a tak dále, to je zase zbytečně, budu trpět za někoho. Ano. A o co jde, že vlastně člověk si musí uvědomit, že chce mít nějakou samozřejmě klidnou čas nebo chvilku, ano, při nějaký dobrý večeři, že jo, s přítelkyní. Nemyslí na to, že něco se stane, ale je připraven na to, že by potenciálně se něco mohlo stát. Když je agrese velká, mám vidličku, mám nůž, to většinou zase příhoda byla, že když jsem lítal českýma aerolinkama, to jsem byl ještě v legích, tak dole mě šacovali a nemáte stříhačky na nechty a nůžky a tak dál, sednu do letadla, dostanu kovový příbor. Tak, jo, jsem, to je pravda. Tak jsem zavolal, že jo, šéfku hostesek a říkám, prosím vás, já trošku dělám jakoby do bezpečnosti, do oboru a mohla byste mi říct, proč mám kovový příbor, tak se hned cehla, vy jste jediný, co si to všiml, a říkám, děkuji, ale trošku s tím dělám. A říkám, chcete vidět, jak za 2 sekundy z toho udělám smrtelnou zbraň? No. A ona. No, máte pravdu. A ona vlastně řekla, my to víme, ale byl byste velice tak laskavá, napsal na ředitelství. Samozřejmě tak jsem napsal, že jo, slušný dopis. Odpověď přišla taková, Česko je bezpečný stát, nic se nám nemůže stát. Přeloženo, kam se přeloženo, sereš? Přesně tak. A já se, tak jsem odpověděl zase slušně a říkám, to je vždycky, ta prevence je, že je dobré o tom uvažovat a samozřejmě jsem si vědom, že vy v tom letadle nelítáte. To znamená, že tam není ta hrozba. No, to tak je. No ale dobře, dejme tomu, já si takhle oblínu ten prostor restaurace. A teď tam vlítne, někdo začne řvát nebo něco. Mám lehnout na zem nebo co? To je takový základ. Proč bych lehal na zem, když někdo křičí? Začne řvát, všechny vás tu udělám a po něčem šahá, hele. Tak já si počkám, řeknu, jo, tak vytáhne Vítku. Nebo co mám teda dělat? Jsou, když to řekne, no, dějte se, je to asi tak, nějaký šílenec, který má nějakou myšlenku ublížení, no, tak ten to má dobře promyšlený. Dobře. A nebo to nemá promyšlený. Ano, jo, to může být fafek. Ono se říká, že i nejlepší vycvičený člověk, pokud nemá štěstí, tak prostě nemá štěstí. To je stejný, že když jsem byl třeba v Jugoslavii na misi a byli jsme vlastně na tarmaku, v noci jsme sbírali albánské lidi, protože přibíhali přes tarmak, zavřu dveře, že jo, transportéru, cink, a to se mi stalo několikrát, otevřu dveře a to bylo o pár sekund dřív, jinak bych to měl, jakoby, když to řeknu, v přilbě v hlavě, jo. A to je vlastně, co jsou ty okolnosti, to znamená, že člověk stejně. To. Ale já jsem, já jsem chtěl restauraci, tam se objeví nějaký, teď já nevím, jako co by. Dobře, tak další prevence je, že vidím, že často chodí nějaký agresivní člověk do té restaurace, tady máte taky ochranku, tak si tam prostě pozvu nějaký kluky, kteří ho prostě třeba nepustějí. No ale když už tam jsem, já půjdu do nějaký náhodně a vznikne taková skruma, jestli tam jsou nějaký pravidla, kromě východu a zmizet samozřejmě a tak dále, jestli je lepší sehnout nebo nehnout? Teď je důležité pravidlo vůči agresivní osobě. No. S tím mám taky docela i životní zkušenosti, když jsem byl ještě tenkrát na vojně a jeden mazák vlastně se opil, že ho ožral se a vyhrožoval všem, že všechny pořeže nožem. Tak vlastně vytáhl největší kudlu, co našel v kuchyni, že ho chodil po place a chtěl všechny podřezat. A řekli, stanu, běž. Běž, a říkám, co já s ním, běž, tak jsem přišel a důležitý, co je, jsou čisté dlaně. Jo. To znamená, uklidni se, nechci problém. Jako ukázat mu to? Přesně tak, a vlastně, jak jsem se k němu přibližoval, tak on se vlastně vysypal a já jsem si říkal, dobrý. A čisté dlaně? Čisté dlaně, to znamená, že agresivní osoba, která... Je dobrý, teda umíte do hospody, že? Která, ne, ono to je jakoby psychický faktor, to znamená, já jsem byl třeba jednou na kickboxu nebo na boxu kdysi dávno. Teď si hodím 5 piv, hodím nějakou kořalu, stříknu si něco do žíly, že jo, a už jsem mistr světa. No. Až tolik let toho uděláte jako? Já ne, říkám, neberu drogy. Jo. Jo? A vlastně ta agresivní osoba je, že když vy mu uděláte nějakou agresi, tak vlastně on se blokne ještě víc a vlastně s tím už mám velký problém ho nějak zastavit. To znamená, radši udělám nějaký forek, to blbneš, Franto, a pak prostě musím vědět, kde... Proč mi bodáš, řek to. A musím vědět prostě, kde ho trefit. To znamená, to se přechází na znání citlivých míst.
A ty citlivé místa, když prostě trefíte, tak toho člověka nemusíte zmrzačit, ale dokážete ho prostě pacifikovat. Čistě. Já myslel, že přeřekne Honzo, nech to... Jste byl hodně agresivní. Ale teď si to zkusím já teda, jo. A dělejte, že vám jako výborně teda. Ne, abyste se oháněl dozadu. On to... Já vypnu, jo. Ne, abyste se oháněl dozadu. Stano. Naopak dělejte, že máte idylku. Znáš se. Aha. Já piju víno. O co ti nebudu? Takimo. Teď bych chtěl říct, co je strašně důležitý, aby laik věděl, že kdybych přijde... Můžu se vás zeptat, tady máte nějaký kříž, co to je? Je to vlastně, já když jsem se vrátil z cizinských legií, tak vlastně dneska už to je skoro 9 let, co jsem tady, tak dá se říct, že v legiích jsem byl 15 let, bylo to nějaká rodina, protože historicky cizinská legie má dva velký svátky, a pak jich je ještě trošku víc, ale dva velký svátky, to je bitva Cameron, to je 30. dubna a Vánoce. To znamená, na Vánoce na štědrý den, 15 let, já byl v práci, protože od nejmladšího až po generála jsme vždycky pohromadě. Aha. A když jsem se vrátil, vlastně když jsem odešel, vrátil jsem se do civilu, tak jsem vlastně trošku postrádal nějakou společnost, která má nějakou vizi, která má nějaký cíl. Náhodně jsem trefil na řád strážců koruny a meče. Je to vlastně společnost, která má vizi, která má cíl. Jí vizi má tu, že je tam priorita národ, rodina, dílo. A to je to, co mě se líbí, protože vlastně celou dobu pracuji ne pro sebe, ale dá se říct pro ostatní, věnuji se ostatním a chci něco vytvořit, aby když tady jednou nebudu, tak něco zůstalo a hlavně, aby naše děti, které jsou naše budoucnost, se měly taky trošku dobře. No to není co říct.